Vážený pane rektore, vážený pane velvyslanče, vážení hosté, dámy a pánové, vážené členky, členové akademické obce Masarykovy univerzity, vážení přítomní. Velice vás vítám na tomto našem setkání. Jsem velice rád, že jste přišli si s Masarykovou univerzitou připomenout významné výročí 17. listopadu 1989. Dovolím si vás provázet dnešním slavnostním obřadem i dalšími zábavnějšími částmi tohoto večera. Jsem opravdu rád, že jste tady. Novináři a televizní redaktoři často pokládají otázku, jaký je význam 17. listopadu 1989. Já na tuto poněkud zvláštní otázku odpovídám tak, že tento den byl prostě spouštěčem, docela drsným spouštěčem změn, které se odehrály a odehrávají dodnes. Změn, které postupně zásadním způsobem transformovali naši zemi. Změn, které se dotkly všech oblastí života, také oblasti života vysokoškolského. Změn, v něž už mnozí občané Československa ani nedoufali. Ale bylo to okno příležitosti dané mezinárodní situací a toto okno příležitosti jsme využili a do něho jsme vstoupili. Tyto změny nám dnes přijdou jako samozřejmé, ale na druhé straně víme, že úplně samozřejmé nejsou, nemohou být. Tuto nesamozřejmost jsme chtěli vyjádřit tím výrazem křehká svoboda. Mohli bychom k výrazu křehká svoboda dodat křehká demokracie, křehké vědomí lidské důstojnosti, křehká lidská práva. Všechny tyto a podobné osobní a do institucí zakořeněné hodnoty je možné obtížně vybudovat a osvojit si je, ale také víme, že je mnohem jednodušší je zničit. Setkáváme se tedy dnes také proto, abychom znovu obnovili svůj závazek být na straně těch, kteří budují, kteří neničí to, co bylo v tomto smyslu vytvořeno. A dovolte mi, abych na začátek tohoto našeho setkání ještě ocitoval Václava Havla a to pár vět z jeho řeči z říjnu 1987, kterou měl ke svým přátelům a která posléze vyšla v samizdatu. Cituji. Podle mého názoru nám zbývá docela prostá možnost netrápit se ideologickými pseudoproblémy, ale usilovat teď, tady, pořád a všude o to, aby se konkrétní věci měnily k lepšímu. Bylo více svobody, byla více respektovaná lidská důstojnost, lépe fungovalo hospodářství, méně byla ničena zeměkoule, vládli rozumnější politici, směla se říkat pravda a aby si z té pravdy lidé jen nezoufali, ale naopak se pokoušeli z ní vyvozovat praktické důsledky. Konec citátu z Václava Havla z roku 1987. A já jsem zvolil právě tato slova, která by mohla znít úplně klidně i dnes a mohla by být dnešním programem i pro nás. Dovolte mi, abych nyní sem nahoru pozval pana profesora Martina Bareše, rektora Masarykovy univerzity, aby nás krátce pozdravil. Jinak všichni, kteří budou sem přicházet,
upozorňuji, že je tady velmi příkré schodiště a ještě si dávejte pozor na hlavu. Prosím. Ano. Vážený pane prorektore, velice děkuji za velice hezký úvod a za předání slova. Vaše excelence, vážené kolegyně a kolegové, milé studentky a studenti, vzácní hosté, pro mne je to osobně a nejen tedy z pozice rektora Masarykovy univerzity, čest mám vést nyní šestým rokem, ale především osobně vždycky období velkého vzpomínání a neboť jsem zažil události 17. listopadu, které byly naprosto překotné jako student. V podstatě ten režim, represivní režim, se během 10 dnů zhroutil, když to beru takhle s určitým odstupem mezi 17. listopadem a potom 27. listopadem, kdy byla velká generální stávka. Po léta, a to se přiznám, byl i v mých vzpomínkách 17. listopad takovou příjemnou vzpomínkou, že jsem také sám zažil něco překotného a nikdy jsem si neuvědomoval takovou tu potřebu daleko více prožívat a připomínat, co jsou ty represivní režimy. Přiznám se k tomu. A posledních v několika letech to vnímám stále častěji a intenzivněji, že a zrcadlí se to i v názvu našeho dnešního podvečera, Křehká svoboda, že to není jen ten vzpomínkový akt toho, že něco zde bylo a vlastně se sluší připomínat tyto události, ale že je to opravdu připomínka, která má i aktuální rozměry. A dovolím si sdílet takovou velmi hezkou zkušenost dnešního dopoledne, kdy já mám čest být patronem jedné třídy na gymnáziu Vídeňská, kde jsem kdysi také studoval jako středoškolský student. A dneska se mě ti studenti ptali, tak co to znamená být rektorem, a také sdíleli, kam by chtěli studovat, mimo jiné řada z nich přemýšlí o zahraničí. A z tohoto nic by nebylo možné, pokud by nedošlo ke změně poměrů, politických poměrů v roce 1989. Mladá generace si zaslouží, abychom s těmito vzpomínkami se s nimi sdíleli, připomínali a vlastně nikdy nedovolili, abychom opět zde se dostali do určitého víru sevření a svázání svobodného myšlení, svobodných voleb či svobodných myšlenek, svobodného cestování, vzdělávání bez jakýchkoliv hranic. A proto jsem velice rád, že každým rokem se nám daří události 17. listopadu 1989 důstojně připomenout, dovolím si říci oslavit a ještě jednou, což budeme svědky v zápěti, mám velkou radost a je to velká čest pro Masarykovu univerzitu, že při tomto slavnostním připomenutí bude možné i předat medaile Masarykovy univerzity významným osobnostem, které se podílely na tom, že například ti studenti, kteří středoškolští studenti 3. a 4. ročníku gymnázia přemýšlejí o studiu v zahraničí. Děkuji vám za pozornost a společně důstojně oslavme a připomeňme si 17. listopad 1989. Děkuji vám. Dámy a pánové, pan rektor sice oznámil předání medailí Masarykovy univerzity a k tomu jistě dojde asi tak za 8 či 10 minut, ale my máme pro vás ještě předtím takové malé překvapení. My jsme si původně mysleli, že se nám podaří pozvat
Martu Kubišovou, kterou jistě nemusím nějak představovat. Bohužel paní Kubišová už necestuje, prostě to zdraví jí už nedovoluje cestovat z Prahy a z Prahy do Brna podobně, ale protože ji Masarykova univerzita rovněž ocenila to zlatou medailí, tak jsme se rozhodli, že se vydáme za ní do Prahy na takový pořad, který se jmenoval Noc s legendou. Jela celá delegace Masarykovy univerzity z Brna a navštívili jsme tento pořad a navštívili jsme paní Kubišovou, předali jsme jí medaili a také jsme s ní natočili krátký rozhovor. A pokud to technika dovolí, já doufám, že ano, tak bychom si nyní pustili ze záznamu Martu Kubišovou. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Vážení a milí přátelé, děkuju mnohokrát paní Martě Kubišové za její čas, za to, že tady v Praze, v Lucerně nám poskytla krátký rozhovor. Paní Kubišová, mnohokrát děkuju za tu příležitost. Nemáte se s vámi zač. Potkat. To není ani moje zásluha. No ale protože tohleto vysílání bude vysíláno v Brně, tak jsem se chtěl zeptat, jaký je váš vztah k Moravě a k Brnu? No vřele, já ty moravský publikum bylo pro mě vždycky úžasný, i slovenský publikum bylo úžasný. Ale teď říkám, protože jste v té televizi, já poslouchám teď nejvíc ČT24, tak říkám, sakra, ta Morava, to je velkomoravský spiknutí, ty oni nás válcujou, prostě, ale i na tom 24 ČT, jo. No, protože jste tam pořád, máte výborný zpravodajství, no a nedá se, a i záběry teda z těch různých akcí, kde teda vaše televize jako bloudí, no tak říkám tomu velkomoravské spiknutí. Dobře, ne? Tak já to zapamatuju a budu o tom přemýšlet. Ale co se dá vymyslet na to? A ještě jsem se chtěl zeptat, protože jsem z univerzity, tak v jakých nějakých životních etapách jste pocítila potřebu toho vzdělání nebo sebevzdělání? No to jsem chtěla od samého začátku, ještě když jsem byla teda na takzvaně 11-letá střední škola v Poděbradech, tak nám všem bylo doporučeno, teda mě, ať jdu do průmyslu. A teď v Poděbradech jiný průmysl nebyl než sklářský, takže jsem strávila 3 roky ve sklárnách, kde ovšem mi bylo doporučeno, ať už konečně dám výpověď. A když jsem se konečně dobrala funkce vystudované normovačky, ale stejně jsem seděla u toho šíleného stroječku, takhle, co se s ním takhle jako točí, tak mě řekli, no hele, tak jako my vás teda, ten výbor ROH vás třeba doporučí příštím rokem. Tak 3 roky mě nedoporučil, tak jsem dala výpověď, no a jdouc se prostě domů k mamince, říkám, mami, tak já jsem dala výpověď, jak mi bylo teda doporučeno, tak co budeme dělat, maminka říká, výborný, já zrovna tady v literárkách už mám zatržený konkurs do Stop divadla v Pardubicích, což je kousek od Poděbrad, no. No tak jsem se já dostala k divadlu, ale od té doby opravdu jako to je hrozně neutěšenej a nad tím osudem nemáte žádnou moc. To buď vás semele, nebo teda něco si uchráníte, ale jako není to, nemůžu říct, že teda se vším jsem byla spokojená. Já jsem se chtěl ještě na závěr zeptat, protože my jsme na Moravě, nebo se to aspoň říká, že jsme na Moravě zpěvní, že máme rádi písně a písničky. No. Tak já bych se zeptal na 2 věci. Kterou moravskou máte ráda?
písničku? A za druhé, co by z vašeho repertoáru, co bychom se na Moravě měli naučit a zpívat? Jo, tak co to? Třeba z téhle desky. Co bychom se měli naučit a zpívat? Z téhle desky. To jsou songy a balady. Jo, songy a balady. No, Ringo Ring je takový melancholický. Balad o kornetovi a dívce, no tak to bych celkem. Ale všechny bolesti utiší láska, bych řekla. To je taková změnící opravdu melodie. Tak já vám slibuju, že se to na Masarykově univerzitě naučíme a budeme... Těší láska. Já ne, ale dál už nevím, to už jsem zapomněla. My se to naučíme a budeme to zpívat. No, děkuju no, moc krát. Nemáte za. Díky moc. No a teď se budete muset smířit s tím, že se vaše sbírka vyznamenání ještě rozšíří. Asi. Já bych totiž sem k sobě na pódium ráda pozvala pana profesora Jiřího Hanuše, prorektora pro akademické a kulturní záležitosti Masarykovy univerzity. Tak pokud můžu pana profesora poprosit, aby přišel sem k nám na pódium, protože pan profesor Marto pro vás něco má. A to konkrétně zlatou medaili Masarykovy univerzity. Já bych vás velice rád pozdravil jménem Masarykovy univerzity, jménem pana rektora, pana profesora Martina Bareše. A já mám vlastně dva dárky. Ano. Jeden dárek bych směřoval spíše k vašim narozeninám. Takže ano. Přijměte kytičku k narozeninám. No, když nejsou položte třeba. Protože ještě není všechno. A ještě mám, ona to prozradila, kolega. A co? No, my jsme součástí totiž toho velkomoravského spiknutí. Co jsem já řekla? Co jste vy sama řekla? A ale já to myslím, dobrý, to je dobrý velkomoravský spiknutí, dobrý. My to také myslíme dobré. A totiž tak, my jako na Masarykově univerzitě dáváme zlatou medaili. Já si uvědomuji, že to není, nebo nemusí to být pro všechny úplně srozumitelné, protože většinou to dáváme vědcům a odborníkům a takovým lidem, ale my v těch našich propozicích máme také to, že to můžeme dát lidem, kteří nějak vynikli v oblasti kultury a umění, což je váš případ. A já si uvědomuji, že už nemůžeme dávat, to prostě nemáme nějakého zlatého slavíka, to už je obsazené. Ani jsme zatím nevymysleli... A on bude jako ten slavík. No ne, zatím jsme ještě nevymysleli třeba zlatého orla, nebo zlatého sokola, nebo horuma. Horuma, to jsou takový pánu. To jsme ještě nevymysleli, takže zatím vám velice rádi předáme to, co máme. Ano. To jest zlatou medaili Masarykovy univerzity. Ale já si toho tak vážím. No ale. Děkuji. Co já teď musím dělat? Já se musím přesvědčit. Je to to? Jestli tam v té kravice je. Je to tam. Je to tam. Takže předávám. V krabičce je to, je to vaše. To je opravdu zlato. Za 1200 korun. No, a tohle je ještě jako k tomu. To je nádhera. A to je ještě k tomu takový dodatek, abyste to měla i černé na bílé. Černé na bílé. Moc gratuluju. Já vám taky. Ještě prozradím jednu věc. Já jsem se paní Marty před touto chvílí ptal, co se máme, že jsme na Moravě takový zpěvní, tak co se máme naučit za její písničku, a paní Marta řekla, všechny bolesti utiší láska. Tak nikdy děkuji. Samotný neusí, ne. Děkuji.
to byl náš úspěšný výlet do Prahy za paní Martou Kubišovou. Bylo to opravdu velice, velice krásné. A nyní tedy ještě k té oficiální části. Nepřestáváme předávat medaile a jsem moc rád, že můžeme nyní předat stříbrné medaile Masarykovy univerzity, abych poprosil znovu pana rektora a pana Sedláčka, aby se dostavili sem nahoru. Stříbrnou medaili dává Masarykova univerzita zpravidla předním osobnostem za upevňování významu konkrétního oboru na národní a celosvětové úrovni, za dlouhodobý významný rozvoj oborů rozvíjených na univerzitě, ale i vzhledem k tomu 17. listopadu nyní také Masarykova univerzita chce touto medaili ocenit ty, kteří prospěli rozvoji humanitních ideálů, lidských práv a svobod. Jenom připomenu, že v minulých letech jsme takto ocenili například Jiřího Gruntoráta nebo paní Petrušku Šustrovou. A nyní jsem velice rád, že mohu zde přivítat a že můžeme předat stříbrnou medaili Masarykovy univerzity paní Lidě Rakušanové. Prosím, paní Lido, pojďte k nám nahoru. Já si myslím, že tolik není zase třeba paní Rakušanovou představovat. Novinářka, spisovatelka, spjatá s Masarykovou univerzitou, založila spolu s někdejším děkanem Fakulty sociálních studií, profesorem Ivem Možným, Institut regionální žurnalistiky, ale vy znáte jako pracovnici Rádia Svobodná Evropa v Mnichově, novinářku, která spolupracovala s německými médii, veřejně činná osobnost. Zkrátka Lída Rakušanová. Tak blahopřejeme, doufám, že prosím ještě o pomoc. Tady je to opravdu takové strmé. Doufejme, že to zvládnete všichni. Tak dalším oceněným je pan Oldřich Hajčman. Magistr Hajčman stál v roce 1992 u obnovy největší charitativní organizace na Jižní Moravě, diecézní Charity Brno. A stal se jejím ředitelem. Charita ročně pomůže více než 60 tisícům klientů a v roce 2005 až 2013 byl ředitelem celostátní Charity České republiky, která působí ve 38 zemích celého světa, je spojen s Masarykovou univerzitou, především v souvislosti se vznikem memoranda o spolupráci univerzity s diecézní Charitou Brno. Srdečně gratulujeme. A třetím oceněným tohoto večera nebo tohoto odpoledne je polský kolega Andrzej Sławomir Jagodzinski. A ten nedostane stříbrnou medaili, ten dostane jinou medaili, jiné ocenění, které jsme relativně nedávno na Masarykově univerzitě zavedli. A je to medaile Sir Rogera Scrutona. Tato medaile je příležitostným oceněním, které se uděluje při významných příležitostech. A ocenění se uděluje zpravidla za přínos v oblasti obrany lidské důstojnosti a lidských práv, za mimořádný výkon v oblasti zahraniční spolupráce a za mimořádné aktivity v oblasti umění a kultury. A protože kolega Andrzej Sławomir Jagodzinski splňuje všechna tato kritéria, tak bych ho poprosil, aby... Nebo...
Dobře, tak aby povstal a převzal z rukou pana rektora medaili sera Rogera Scrutona. Pan Jagodzinski vystudoval českou a slovenskou filologii na Varšavské univerzitě, v undergroundu publikoval v samizdatu, spolupracoval s československou sekcí Rádia Svobodná Evropa, s časopisem Svědectví, Rozmluvy a dalšími a byl prostředníkem mezi polskými opozičníky a prostředím Charty 77 a poté pracoval jako redaktor, byl dopisovatelem listu Gazeta Wyborcza, byl ředitelem Polského institutu v Praze a kulturním radou velvyslanectví Polské republiky v Praze, ředitelem Visegrádského festivalu a mnoha dalších institucí. Takže Ondřej Jagodzinski, blahopřejeme. Blahopřeji všem oceněným, děkuju panu rektorovi, že tak svižně vybíhá a se zbíhá tyto nepříjemné schody. Děkuju mockrát. Nyní přijde opět taková vsuvka. My jsme moc rádi, že účast na tomto podvečeru slavnostním přijal český básník, hudebník, skladatel, výtvarník, co bych ještě řekl, experimentální herec a jak jsem si ověřil, také pedagog. Ale když bych to měl říct jedním slovem, které on také používá a které se vžilo pro jeho performance, tak bych použil výraz fyzický básník. Petr Váša. Aby ho poprosil, aby rovněž vystoupil tyto schody. A já jsem se s ním domluvil, že nám připomene několik takových svých starých kusů. Je to tak, Petře? Je, částečně. Je to můj mikrofon. Pane zvukaři, ho, prosím trošičku ještě sem, abych se slyšel. Výborně. Tak já mám pro vás dva staré kusy a jeden novější, ale uvidíte, že tematicky by to mělo sednout dohromady. Původně jsem chtěl začít něčím takovým jako seriózním, spíš abych vás nějak nevyděsil svým fyzickým básnictvím, ale stala se zvláštní věc, že před vchodem do budovy jsem potkal výborné přátelé z dávných dob, kteří mě prostě oznámili, že pokud vám nenabídnu hned na začátek báseň o lokomotivě, tak neodejdou. A to by mě teda ani snad ve snu nenapadlo, ale smysl to má. Tady tahle básnička vznikla tak v roce 83, dejme tomu, a vznikalo to jako parodie na ruský kubofuturismus a jistě netvrdím, že to je nějaký revoluční text, ale tehdy v té době to občas fungovalo tak, že zkuste si prosím představit, zkuste se přesunout do 80. let, v nějaká taková polooficiální situace a student filozofické fakulty si stoupne a začne s plným nasazením deklamovat minimalistický text o lokomotivě. Byla to taková, bylo to chápáno někdy jako taková dadaistická revolta a nedostanete to z hlavy, v tom je ten vtip. Takže prosím, hlavně teda pro všechny, kteří přijeli vlakem. Lokomotivám se motají kola, lokomotivám se motají kola, lokomotivám se motají kola, kola se motají lokomotivám, kola se motají lokomotivám, kola se motají lokomotivám, kola se motají lokomotivám, cyklisté, cyklisté a stérají.
Cyklisté, cykli a sténají. Cyklisté, cykli a sténají. Cyklisté, cykli a sténají. Lokomotivy kovové pokolení. Cyklisté, spirály. Cyklisté, spirály. Lokomotivám se motají kola. Cyklisté, cykli a sténají. Cyklisté, cykli a sténají. Lokomotivy kovové pokolení. Cyklisté, spirál. Teplý popel metá kotrmelce v kotli. Lokomotivám se motají kola. Teplý popel metá kotrmelce v kotli. Kola se motají lokomotivám. Děkuju pěkně. Já jsem, stejně jako všichni ostatní vystupující, byl požádán o něco tak trošku vzpomínkového, tak jednak tady mám básničku o naději, kterou jsem psal na jaře 1989 v litoměřických kasárnách, protože jsem měl teda to štěstí, že jsem poslední rok komunismu zažil tady v téhle podobě. Jako přišel jsem z vojny 1. října 89, takže bylo to strašidelné, ale mě to osvobodilo od veškerých iluzí. Vím, že mnozí lidé říkají, že byli po revoluci zklamáváni. Já jsem zklamaný vůbec nebyl, pořád jsem se radoval, že to není všechno daleko horší, protože na té vojně poznáte lidi, které jste si nevybrali a kteří byli vlastně celkem fajn, ale rozhodně moc nezajímala svoboda a demokracie. A tak v té situaci jsem měl důvod napsat text o naději, který za chviličku uslyšíte, a jestliže teda mám ještě trochu vzpomínat, tak třeba vás pobaví jedna teda z těch nejlepších vojenských historek. Já jsem, abych tam tak hrozně jako netrpěl a mohl psát, tak jsem se trošku vlastně vloupal do takové kanceláře k takovému politrukovi, tehdy se říkalo, to byl polití český rukavaditel a většinou to byl takový trouba, který prostě seděl za stolem a v tom našem případě krmil akvarijní rybičky nebo spal na stole a čekal, jak to všechno dopadne. A když potom probíhaly takové ty různé demonstrace a takové ty už jako revolučnější události v roce 89, tak já jsem jednou dostal takovou jako rozvernou kuráž a říkal jsem: pane poručíku, bude konec komunismu. A on ani nemrkl a říká mně: no tak budu kapitalistický politruk. Fakt, nekecám. Nevím, jak dopadl, ale většinou to neříkávám, tady tuhle historku, ale tady se to třeba hodí. No, tak
Takže v téhle situaci představte si, prosím, já sedím u pracovního stolu vedle mě, tady ten poručík spí na stole, poté co nakrmil ty akvarijní rybičky, čeká na konec komunismu a já píšu tady tohle. 3, 4 je naděje. 3, 4 je naděje. Ještě pořád tady je naděje. 3, 4 je naděje. Ještě pořád tady je. Léto v přístěnku to klaplo, chvíli se nic neděje, stoupá dým, je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady minuty míjejí, voní. Káva, klobásy rostou, šťáva ukapává, je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady, ještě jsou tady ženy. Ještě jsou tady zákony, ještě jsou tady krásná slova, ještě tu vřízká kočka, je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady, toto jsou lidé, muži, ženy, toto jsou muži a to. Ženy pracují zde a odpočívají, hledají tady štěstí. 3, 4 těsně u země, se jich tu tisíce, jak jedna ruka, jak jeden sval, vrhají poštěstí, vrhají stín, stín vrhá světlo na člověka. 3, 4 je naděje, 3, 4 je naděje, ještě pořád tady je naděje. 3, 4 je naděje, ještě pořád tady prapory už z dálky kynou na člověka a praporům tady mráz běhá po stožárech a kočka štěká. Děkuji vám pěkně. Na závěr tady toho svého krátkého vystoupení bych vám nabídl trošku panku, abyste se třeba nejenom pomocí toho dobrého vína rozehřáli. Mám tady celkem nedávný takový aktuální text, o kterém doufám, že bude aktuální pořád, protože se po svém vyrovnává s tématem plynutí času a věku a mládí a stáří. Hrajeme to s kapelou Jasná páka, která taky teda v 80. letech si užila svoje a rád vám to přednesu jako fyzické básnictví. Můžete se v refrénu přidat, pokud budete chtít. Myslel jsem si, že to je spíš pro starší ročníky a pak sociologové vyskoumali, že v současné době už i 10leté děti si připadají staré. Takže je to pro každého a na tento vzpomínkový večer snad je to vhodné, jmenuje se to Mladej umí bejt každej. Když už stárnout, tak pořádně. Stávat se starším než nejstarším. Umět stárnout o stovky let.
umět si sáhnout ke kořenům, ke starým Slovanům, ke starým Římanům, ke starým Řekům a tak dál. Mladý umí bejt každý, starý bejt každý neumí. Pořádně starý, pra pra starý, pra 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 starý, kytarové solo. Když už stárnout, tak pořádně. Umět si sáhnout ke kořenům, rozmnožit bandu komediantů, táhnoucích věky za chvilkou věčnosti. Mladej umí bejt každej, starej bejt každej neumí. Pořádně starej, pra pra starej, pra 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 starej. Mladej umí bejt každej, starej bejt každej neumí. Pořádně starej, pra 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 starej. Díky. Mladej umí být každý. Tak, dámy a pánové, zase na takovou vážnější notu jsme ocenili polského kolegu Andřeje Jagodzinského a já jsem ho představoval a jsme velice rádi, že přijal naše pozvání a přijal také nabídku, aby nám něco pověděl, takže já bych ho poprosil o takovou kratší přednášku. Prosím, Andřej. Dobrý večer. Já především moc krát děkuju za to medaili a mám strašnou trému, protože já nejsem akademik, velice si vážím univerzity, sám jsem absolventem Varšavské univerzity, ale nikdy v životě jsem tam nepřednášel ani nikde jinde, tak se omlouvám, že to nebude taková přednáška, na jakou jste zvyknutý na Brněnské univerzitě. Spíš to bude takové, možná takové trošku vzpomínkové povídání o tom, taky o svobodě, ale taky o tom, jak se naše dějiny, našich zemí trochu v posledních letech, hodně teda v posledních letech po 45. roce, jak se míjeli ve fázích. A začnu takovou velmi soukromou, intimní vzpomínkou, když mi bylo 14-15 let, to byl rok 68-69, nezajímala mě v té, kdy politika moc, spíš mě zajímala literatura, holky a muzika. Já jsem jezdil, měl jsem rodinu v Sopotech, vlastně v Gdaňsku, a v Sopotech u moře, u Baltu, byla taková, no nebyl to klub, nebyla to diskoteka, to ještě se tehdy nenosilo, byla to taková malá estráda, na které vystupovali různé rockové kapely během léta. Bylo to celý červenec, srpen. A já jsem tam slyšel vlastně všechny nejlepší československé rockové kapely. Dodnes si to pamatuju. Blue Effect s John Dagen, Flamengo s John Dagen, Blue Effect, Framus Five, George and the Beethovens, slovenské Collegium Musicum a tak dále.
hrály ty kapely, byly mnohem lepší než tehdejší polské kapely a hrály většinou covery, takové hity největších světových hvězd. A přesto, že já jsem byl, opravdu jsem moc, jsem se o politiku nezajímal v tehdy a moc jsem o tom nevěděl, o té situaci, ani jsem si toho moc nevšímal, tak jedno jsem si tehdy uvědomoval, že já ty originály neuslyším nikdy. Že prostě ty velké hvězdy západní do Polska nepřijedou. Tak proto na mě to udělalo tak velký dojem. Tak velký dojem, že jsem se vlastně rozhodl nejenom díky tomu a nejenom proto, ale jsem se později rozhodl studovat bohemistiku a slovakistiku ve Varšavě. Samozřejmě taky pro literaturu, kterou mám dodnes moc rád, do literaturu 60. let, které si nesmírně vážím a já, jak jsem přečetl Kunderův žert a Zbabělci Škvoreckého a Senomi moce Karola Sidona a Hrabalovy knížky, které tehdy byly předložené do polštiny čerstvě, vycházely ještě začátkem 70. let, kdy už ty někteří nebo většina z těch spisovatelů byla už v Československu zakázána. Taky jsem sledoval československou novou vlnu filmovou. To všechno způsobilo, to všechno vlastně byl důvod, proč jsem se dal na slavistiku a na filologii československou a vlastně nikdy jsem toho nelitoval. To byla doba, která se jedna z mnohých okamžiků, kdy se dějiny našich zemí Československa a Polska rozcházely. Tak bylo vlastně od roku 56, který v Československu neznamenal až tak mnoho. V Polsku to byl dost radikální pokus o takovou demokratizaci toho systému, který jsme měli společný, ale přece jen trošku jiný. Naopak rok 68, tak významný pro Československo a tak podstatný a tak potom i tragický. Pro Polsko je to rok smutku, protože vlastně ty demokratické pokusy, demokratizační pokusy po roku 56 skončili hroznou, ostudnou, chanebnou antisemickou kampaní v Polsku, která způsobila, že desítky tisíc lidí byli nuceni emigrovat. Ta druhá půlka 60. let v Polsku, na rozdíl od Československa, byla čím dál tím horší. Až přišel rok 70 a stávky v Loděnicích, v Gdaňsku, v Štětině, které byly brutálně rozstřílené taky polskou armádou. Ale pak je změna, pak se zase míjí ve fázích naše země. To znamená, 70. léta, nepříjemná, odporná doba normalizace v Československu. Když to v Polsku, ta první polovička 70. let, to je taková mírná demokratizace. Přišel nový
nový šéf strany, který byl trošku rozumnější a trošku méně omezený než předchozí. Takže ta první půlka byla lepší a já jsem měl to štěstí, že jsem v té době studoval na Varšavské univerzitě. Tak ty rozdíly, které byly mezi námi, si pamatuju velmi dobře, protože my jsme z knihoven univerzitních nebyly vyřazené žádné knihy československých zakázaných autorů. My jsme normálně četli knižky Škvoreckého, Kundery, Hrabala, který ještě v první půlce byl 70. let, byl v Československu, nevycházel a tak dále a tak dále. To jsem se učil normálně na školech, dokonce i exilovou literaturu se dalo číst v knihovnách, jenom potřebný byl souhlas samostatného vědeckého pracovníka, co nebyl žádný problém, absolutně žádný problém získat takový souhlas. Já jsem pravidelně četl pařížskou kulturu, což byl něco jako svědectví, taky vycházející v Paříži politicko-společensko-kulturní časopis. Pak přišla druhá půlka 70. let, už to bylo horší, na jedné straně vznikla taková oficiální opozice, to znamená oficiální v tom smyslu, že která pracovala nekonspirativním způsobem, která zveřejňovala svoje jména, adresy, a aby lidi mohli prostě kontaktovat. To byla v Československu Charta 77, v Polsku to byl první taková organizace opoziční, to byl Výbor na obranu dělníku, Polska zkrátka KOR, který měl asi 20 nebo 25 členů, ale stovky spolupracovníků. A přišly 80. léta, které radikálně jsou jiné v Československu a v Polsku. My jsme měli těch 16 měsíců, kterým se říká v letech 80-81, kterým se říká Karneval Solidarity. To byla skutečně taková polosvoboda, to samozřejmě nebyla ještě žádná svoboda, my jsme byli pořád v tým stejným systému, ale přece jen jeden příklad za všechny. Do koncem 70. let vznikla velmi silné hnutí podzemní nezávislé literatury, vydávané mimo cenzuru. My jsme tomu nikdy neříkali samizdat, protože to nebylo opisované na stroji, nešířilo se tímto způsobem. To byly na začátku to byl cyklostyl, pak to byly tiskářské stroje a tiskářské metody různé, ale ty knížky vycházely v dost velkých nákladech, několika tisícových dokonce, i časopisy. No a v letech 80-81, když vzniklo legální nezávislé hnutí odborové Solidarita, které na konci mělo 10 milionů členů asi 38 milionovým Polsku. Pro srovnání, komunistická strana Polska měla nejvíc v nejlepším pro nich období, měla asi 1 500 000 členů. Ale o to nejde, o ty počty. Jde o to, že podle polských zákonů odborové hnutí mělo právo na tištění svých materiálů pro členy bez cenzury.
No samozřejmě nikdo nepočítal s tím, že vznikne skutečně nezávislé odborové hnutí. Takže přestali existovat podzemní nakladatelství a všechno se tisklo jako materiály pro vnitřní potřebu členů hnutí Solidarita. To ovšem skončilo v 13. prosince 81 zavedením válečného stavu, výjimečného stavu a internováním desítek tisíc aktivistů, jenomže to se už nedalo zastavit. Ta touha po svobodě byla tak velká a ta strana měla tak velké problémy, Polsko mělo tak velké problémy ekonomické, tak se ukázala ta vláda neschopná, že se to nedalo zastavit. A jistě tady rozhodovala ekonomika do značné míry. Přivedlo to Polsko k rozhovorům kulatého stolu v roce 88 se začaly rozhovory o tom, že by ten kulatý stůl mohl začat pracovat. Začal pracovat v roce 89. Ještě jsem zapomněl říct o jedním příkladu těch rozdílů v 80. letech mezi našimi zeměmi, totiž v 20. myslím 7. nebo 8. listopadu 81 jsme hráli v normálním státním divadle ve Varšavě v Teatře povšechném 3 aktovky Václava Havla, audience, protest, vernisáž. Václav Havel v té době seděl ve věznici na Borech psal mi, že měl největší, že to byla pro něj největší, nejpříjemnější zpráva, jakou se dozvěděl ve vězení, že ho hrají v Polsku. Z těch bývalých komunistických zemí hráli ho ještě v Jugoslávii, ale to bylo trošku tam, to byla trošku jiná země. No a po roku 89, v roce 89, když byl kulatý stůl a když se připravovaly volby, to ještě nebyly demokratické, plně demokratické volby, na základě té dohody s komunisty vlastně opozice mohla získat maximálně 35% hlasů v poslanecké sněmovně a do Senátu byly demokratické volby. Skutečně tam prostě ty volby byly normální, tak, jak je známe dnes. No a Solidarita získala 99 ze 100 mandátů v Senátu, no a celých 35% v poslanecké sněmovně. Pamatuju si začátek listopadu 89, kdy přátelé ze Solidarity Polsko-Československé z Vroclaví, to byla instituce, která pracovala Polsko-Československa skutečně, která pracovala na velmi konkrétních věcech. To znamená, tam nešlo o nějaké eufemistické porozumění mezi národy. Tam šlo o velmi konkrétní pašování knih, nezávislé literatury, časopisu, ale taky o pašování přes hory tiskarských strojů, celé poligrafii, protože v Polsku toho bylo hodně a v Československu to nebylo. Takže tam byl vymyšlený celý fantastický systém, který pracoval v podstatě bezchybně.
že se u určitých sloupků na hranici setkávali lidé, to se dohodlo předem, měli stejné báťochy, ty si vyměnili a za chvíli zmizeli a nikdo jich nikdy nechytil. Byla to neskutečná práce a opravdu fantasticky vymyšlená. No a na začátku listopadu 89 právě ve Vroclavi kamarádi ze Solidarity Polsko-Československé zorganizovali velkou akci, která měla titul První festival české a slovenské nezávislé kultury, kde kromě vystoupení v různých kulturních akcí byla taky na Varšavské univerzitě velká konference, třídenní konference, která měla absolutně prorocký titul. Já nevím, kdo to vymyslel, ale ten, kdo vymyslel ten titul, musel být prorok, protože ten titul zněl Střední Evropa mezi totalitou a komercializací. Co je to totalita, to my jsme velmi dobře věděli v té době, ještě jsme v ní žili, ale co je to komercializace a že to je nějaké ohrožení a že to za chvíli přijde a že s tím budeme muset bojovat, to jsme nikdo netušili. Přijela tam celá řáda na tou akci, celá řáda významných osobností z československého exilu. Byl tam Jiří Pelikán, byl tam Pavel Tigrit se ženou, byl Alexander Tomský, byl Willem Prečan, byl kníže Schwarzenberg a celá řáda dalších osobností byla taky několika členná ekipa z Československé svobodné Evropy z Mnichova, myslím poprvé oficiálně na území Polské, ještě Lidové republiky. Já jsem v té době pracoval už od začátku května 89, jsem byl novinářem prvního nezávislého deníku polského o velkým nákladu, který na začátku 90. let měl milion nákladů, Gazeta Wyborcza, to byl první nekomunistický deník, který vznikl po roce 48 na východ od Labe. Tak jsem tam udělal, natočil jsem několik rozhovorů a naštěstí jsem nestihl ještě publikovat ty rozhovory, protože tam samozřejmě na otázku, no a kdy to bude v Československu, všichni říkali, no víš, jdeme pomalý dobrým směrem, ale to ještě chvíli bude trvat, to ještě nebude tak rychle. No a když na závěr velkého koncertu Karel Kryl prorocky zařval do celého sálu, tak nashledanou za měsíc na Václaváku, tak samozřejmě, protože tam přijelo asi 2000 lidí z Československa, přestože hranice byly střežené, že mnohem víc lidí bylo prostě zadržených na hranicích, no tak samozřejmě to byl velký potlesk a aplaus, ale pravdu řečeno, moc jsme tomu nevěřili, že se tak stane během toho měsíce. No a když 17. listopadu, vlastně já jsem to věděl už, já jsem byl v kontaktu s kamarády z opozicí z Československé a telefonoval jsem z gazety, z redakcí a získával jsem informace, takže jsem o té demonstraci věděl.
No a když tam se stalo to, co se stalo na Národní třídě, můj šéf rubriky říká, prosím tě, zbal si věci, letíš do Prahy. Já říkám, prosím tě, Vojtek, tam to je, to přece mlátí, u nás taky mlátili, to je normální, tam ještě nic nebude. Tak letěl můj kamarád, tak to jsem prostě zlyhal, ale za dva dny na to, když bylo na Václavském náměstí už 50 tisíc lidí, tak říká, Vojtek, já letím do Prahy. Nesmírně důležitá doba a já se musím přiznat, že k ještě jednému omylu. Já jsem měl takovou naivní představu na začátku těch 90. let. Strávil jsem je vlastně celé 90. leta v Praze a v Československu nejdřív, potom v Česku a na Slovensku nejdřív jako dopisovatel Gazety Vyborce a potom jako ředitel Polského institutu v Praze. Já jsem naivně si myslel, že sice jdeme pomalý, mohlo by to být rychlejc, ale že jdeme tím dobrým směrem, že vlastně, že už jsme aspoň jednou nohou na té lepší, normální, demokratické straně a že to už jenom tak to bude. Já myslím, že dneska všichni víme, že tomu tak není, že to se může, že ta svoboda není jednou navždy, že se oni musí vlastně bojovat každým dnem a při nejmenším v svobodných volbách, dokud je máme, protože ta svoboda je vždy křehká. Děkuju. Mnohokrát děkuji za přednášku, která byla současně vzpomínkami na česko-slovensko-polské vztahy. Na co jsme si mohli zavzpomínat a máme také důvod tom přemýšlet. A teď bych rád vyhlásil krátkou přestávku před dalším programem. Tím programem bude diskuse s našimi vzácnými hosty. Dámy a pánové, ještě jednou vás srdečně zdravím, přeji vám hezký dobrý večer těm, kteří jste tu nově, jste tu přišli, nyní tak vítám vzácné hosty, všechny, kteří tady nebyli na té první části a přišli až teď, tak je vítám. Pokračujeme v našem programu Křehké svobody a po těch slavnostních, ceremoniálních záležitostech, po přednášce kolegy z Polska, po vystoupení Petra Váši, pokračujeme diskuzí, takovou debatou a protože jsem de facto představil už naše dva hosty, jednak paní Lídu Rakušanovou, která byla oceněna stříbrnou medailí, a jednak jsem představoval už Petra Vášu v rámci jeho vystoupení, tak si vám dovolím ještě představit další dva vystupující po mé levici. Je to pan Andrej Šary, výkonný regionální ředitel vysílání Rádia Svobodná Evropa, Rádia Svoboda. V polovině 90. let působil jako reportér bývalé Jugoslávii, od roku 1996 žije v Praze, ale v Československu byl už na několika pobytech předtím. Je autorem celé řady knih, které se věnují zemím právě jihovýchodní a také střední Evropy. A jeho zatím poslední kniha se jmenuje Český čas. A je také tedy jak napovídá název, o České republice, o české společnosti, o českém prostředí. Takže vítejte, Andrej.
No a čtvrtým vystupujícím je Josef Pazderka. V letech 99 až 2004 pracoval ve společnosti Člověk v tísni, kromě jiného působil také v Čečensku, pak pracoval v České televizi, od roku 2006 byl zahraničním zpravodajem České televize v Rusku, poté byl ve Varšavě, kde informoval o dění v Pobaltí, Bělorusku a také na Ukrajině. Pak odešel do redakce online deníku Aktuálně.cz, který posléze vedl. A od roku 2022 působí na pozici šéfredaktora celoplošné analyticko-publicistické stanice Český rozhlas Plus. Vítej, Josefe. No a když si tak představíte, koho mám tady po své levici, tak to jsou většinou až si na jednu výjimku, na Petra Vášu, jsou to všichni lidé, kteří postaru řečeno jsou vlastně od novin. Oni nejsou tak úplně od novin, oni jsou prostě z médií a z různých typů médií a navíc mají ještě spoustu zahraničních zkušeností, takže Petr Váša bude jako takový spolumoderátor, ale i jako pamětník, i jako člověk, který má také s médií určité zkušenosti jako fyzický básník a jako hudebník a podobně. Takže o čem budeme mluvit? Budeme mluvit o médiích, budeme mluvit o svobodě médií a budeme mluvit o tom, jak jsou třeba média ohrožená a podobně. Všechno tedy souvisí s tím naším základním tématem, kterým je křehká svoboda. Teď bychom mohli to nazvat jako křehká média. A zda jsou média křehká, to uvidíme z vyjádření našich hostů. Ale já bych jim dal nejdříve prostor přece jenom k jakési vzpomínce, protože tady vzpomínáme na listopad 89 a na události, které následovaly. Tak moje první otázka by směřovala k nějaké vzpomínce, ale už nasměrované k médiím. To znamená vzpomínka tady na ty události 88, 89, 90 v souvislosti s médií. Začnu paní Rakušanovou, tam je těch vzpomínek určitě tisíc, ale ona něco určitě vybere. Paní Rakušanová, prosím. Pokud máme mluvit o začátku 90. let, tak já bych nejdřív to vzala přímo 17. listopadem. Já totiž jsem měla to štěstí, že jsem měla víkendovou službu v roce, teda 17. listopadu, ale až 18. listopadu v Rádiu Svobodná Evropa. A měla jsem teda, jak říkám, víkendovou službu a to dopadlo tak, že jsme samozřejmě věděli už od 17. od toho pátku večer, že se něco děje a protože jsme měli takovou síť dopisovatelů, síť korespondentů vlastně, kteří byli v Praze a telefonovali nám už večer, že se tam prostě, že tam došlo k obrovskému průšvihu, že prostě se tam tam mlátili policajti, studenty. No a jenom že se nevědělo přesně, jak to všechno je a tak dál. Takže já jsem přišla toho 18. V sobotu do rádia a samozřejmě jsem se okamžitě do toho pustila si to srovnat v hlavě vůbec, o co jde. A zajímavé bylo, že během dopoledne volal Petr Úl, který vedl agenturu, nezávislou agenturu VIA, což byla teda agentura Východoevropská informační agentura, se to jmenovalo. A právě mluvil o tom, že k ním přišla jakási paní Drahomíra Dražská a s tím, že na té národní třídě policajti umlátili Martina Šmída, studenta,
kterého údajně znala. A on mi, právě Petr Ulm mi říkal, no my tuhle informaci máme, ale obáváme se jí pustit do éteru, protože jsme ji nebyli schopni verifikovat. A zatím tedy se o to snažíme, ale nikdo nám to nepotvrdil, že něco takového se stalo. A já jsem právě říkala, tak to ale my nemůžeme vysílat, protože my potřebujeme to mít jako ověřenou zprávu. No, tak on říkal, tak dobře, tak já to budu ověřovat, potom mi ale volal později za 2 hodiny, že to pustili do éteru, ale že to pustili s tím, se zdůrazněním, upozorněním, že tato zpráva není ověřená. Jenomže to převzali zahraniční agentury a bylo to skoro jako při tiché poště, že se tak nějak začalo ztrácet, že to není ověřeno a nakonec už to nikdo neopakoval, že to není ověřená zpráva. A stalo se to, že já potom někdy ve 2, ve 3 hodiny jsem slyšela i z našich zpráv, i z našeho zpravodajství, že to prostě vlastně je pravda, že prostě Martina Šmída tam zabili policajti. No, já jsem, bylo jasné, že to prostě není tak, jak, že to nemůže, že to může být i jinak. A takže jsem běžela do našeho newsroomu a říkala jsem to, prostě nemůžeme přece vysílat, to není ověřeno. A oni se na mě tak koukali v tom newsroomu a říkali, ale prosím tě, teď to hlásejí v Hlasu Ameriky, hlásejí to v Deutschlandfunku, hlásejí to v Rakousku, všude to hlásejí, v BBC to hlásí, tak jaký pak, že to není ověřený. Takže já jsem to potom večer udělala tak, když jsem potřebovala to dát do zpravodajství, do našeho hlavního pořadu, že jsem to udělala tak, že jsem zatelefonovala Petru Úlovi a ten vysvětlil, o co jde a že to ještě pořád neověřili. Druhý den ráno, když jsem přišla do rádia, to byla neděle, tak okamžitě, tak jsem měla spoustu telefonátů a všichni, a byly to telefonáty od lékařů, konkrétně asi 2-3 lékaři, kteří mě vysvětlovali, že určitě žádný Martin Šmíd, že žádný student tam nemusel položit život, že prostě to všechno zjistili a rozhodl, a že opravdu nikdo není ani v nemocnici, ani v márnici, že není žádný mrtvý. Takže já jsem pak napsala komentář o tom, že je fantastické, že aspoň za tento režim, který už je na odpis, že nemusel nikdo zemřít. Takže to byl tolik moje zkušenost ze 17. listopadu a dále. Děkuju mnohokrát za tu vzpomínku. Já bych dal nyní prostor Andrejovi Šárimu. Vím totiž o něm, že pobýval v Československu ještě před rokem 89, že tady tuším byl od 88. roku, že ještě prožil ten závěr toho, tu agonii toho komunistického režimu, tak jsem se ho chtěl zeptat na jeho vzpomínky, jak to vnímal, když jako mládenec přišel do Československa a i na nějaké jeho vzpomínky z toho 89. roku. Děkuji vám moc krát. Dobrý večer. Pro mě Brno je jen místo, protože moje první zahraniční cesta v roky 88 bylo právě do Brna. Byl jsem mladý sovětský novinář, přišel jsem, to byla ta sovětská perestrojka, která alespoň částečně umožnila, abych ty změny sametové revoluce, nebo ty změny v Polsku, o kterých kolega dneska mluvil, postali možné, ale to, co se stalo v Československu, в Польську, а в інших землях, частично уможнило той крах Совєтського Союзу, так той колоточ це продовжив. А пак сам прийшов, то було моє перше цеста до заграниці в Убець. А був сам такий молодий клуб, який си мислив, що Совєтський Союз є такова лепша земля, а уж лепша земля в Убець не існує.
Zmalo jsem skolaboval na letištu, protože jsem viděl, že v trafice se dá koupit Lucky Strike cigarety a nic z toho nestane. Právě jsem došel do výstaviště, právě jsem proto přišel, aby psal pro výstaviště, tam je byl vystaven Škoda Favorit a nový Žigulík, osmička. A musel jsem napsat, jaký je auto lepší, napsal, že Škoda je lepší, ale obě dva jsou horší než Mercedes. Dostal jsem potom problémy malé s redakcií. Ale měl jsem takové různé pocity z Česka, protože rozuměl jsem, že to je úplně jiná civilizace, než to, co jsme prožili v Sovětském svazu. Rozuměl jsem, že srovnání to je to, co musí dělat novinářství vůbec. A těch 40 let, které pracuji v novinářství, snažím se, aby to srovnání bylo velice důstojné a takové chytré. A když rozmyslím o té křehké svobodě, o které dneska mluvím, rozumím, že to je takový metafyzický pojem a jedna věc je svobodu vybojovat, a druhá věc je svobodu obhajovat. Když začátkem 90. zkrachoval Sovětský svaz, myslel jsem, že už to máme, tu demokracie a už máme ty svobodné média. Ani jsem netušil, že většinu svého života profesionálního provedu v Praze a budu pracovat pro Radio Svobodná Evropa a teď sedím vedle živé legendy Radio Svobodná Evropa. Pani Rokošanova odešla z radio, když já jsem přišel jenom. To bylo proto, že uzavřena je byla československá nebo česká redakce. A byly jsou pohovory, že Radio Svobodná Evropa už vůbec není potřeba a musí to uzavřít. A z Mnichova už lidi byli, mohli už vycestovat, ale bohu dík, pan Havel pozval redakci do Prahy a už 30 let pracujeme. A ten koloč, lokomotiv se mota kolome, ten час пришел, а випада, що та свобода, яка є обгаювана в Чехах, а прото мусить екзистувати та сильна обчанська сполечність, яка тату землі, тату мала землі умі, а ма, на розділ от Руска, де скрахувала та обчанська сполечність, а я то внімам як ніяку особні поразку, прото що сам працював про то свободне новинарство, незалежне новинарство 40 лет, а випадло то так, що та совєтська ржіж нині мертва, що вона є жива, що вона є агресивна, а що вона є такова подстаті угроза не єном про Україну, але про Європу, небо про всіхні. А так прото ten kolotoč se otočil i když jsem začínal, v podstatě můj první text, velký text byl pro tu brněnskou výstavu. A teď si myslím o tom, že musíme to začít znovu. Možná ještě budu mít minutku, abych až potom promluvil o tom, jak vypadá ta nezávislá ruská novinářství, které vycestovalo, vyhnano je z Ruska. Ale v podstatě velice vážím ty malé země, které mají tu občanskou společnost, která umí se odbranit pan Fiala od vlády také, když je potřeba. A já si myslím, že to je jeden od takových slupů občanské společnosti. A ta nezávislá média je ta věc, za kterou každý z nás musí bojovat. Děkuji. Já také děkuji. Teď bych se obrátil na Josefa Pozderku. Josefe, já jsem začal tvoje CV v roce 1999 Člověkem v tísni a těmi dalšími tvými aktivitami, ale teď vlastně nevím. Mám tě považovat za pamětníka, nebo jak ty vlastně jsi na tom s 89. Mě bylo 15, takže čerstvá vzpomínka. Já teda, co mě nejvíc váže s listopadem 89, byl náš první výjezd na západ na svatořečení Anežky České a pro mě ten moment toho svobodného nadechnutí, které jsme si přivezli zpátky, jako zní i po těch 35 letech strašně silně, když jsem poslouchal Andreje Žarého a ten kompliment směrem k Lídě Rakušanové, tak jsem se musel smát, že už tehdy jsme poslouchali Svobodnou Evropu a přijde mi úplně symbolické, že jsme tu živoucí legendu po té, co skončilo české vysílání,
Rádia Svobodná Evropa, tak jsme ji převzali do Českého rozhlasu, takže paní Lído, my jsme na vás úplně stejně hrdí, jako na vás byli ve Svobodné Evropě. Jsme moc rádi, že jste s námi. A za mě poslední věc, já vlastně při tom výročí listopadu od jisté doby nerad vzpomínám, protože si připadám starý, přestože jsem mlad. Hodně za to můžou mé děti, které se zatváří, když jim něco z toho vykládám, podobně jako kdybych jim vykládal o Masarykovi nebo o středověku. Tuhle jsem jim říkal, že jsem viděl hezký film s Bradem Pittem a oni se mě neomylně zeptali, kdo to je, protože ani tohle ne. Tak jenom jakože na téhle bázi se trochu pohybujeme v tom, když vzpomínáme, já mám docela rád to, že si z toho listopadu 89 bereme podstatné věci směrem dopředu, že koukáme dopředu. A ten název dnešní debaty a vůbec té konference Křehká svoboda mi to hrozně evokuje. Myslím si, že věci, které jsme vydobili a získali v listopadu 89, nejsou samozřejmé a nejsou zadarmo. Nedávné události nám připomněly, jak křehká je naše bezpečnost, jak křehká je naše svoboda. Pár set kilometrů od nás umírají dnes a denně ve velkém množství lidé. A my o tom reportujeme a my se na to koukáme jako něco vzdáleného, ale je to velice blízko. A co se týče těch médií, tak i to je realita velice křehká. Média procházejí obrovsky dynamickou proměnou v rámci digitalizace. V danou chvíli v Česku máme velice emotivní místy až vychýlenou debatu o tom, jestli vůbec potřebujeme veřejnoprávní média. Toho se možná dotkneme. Takže je hodně věcí v sázce a myslím si, že je dobré se o tom bavit a připomínat si hodnoty, které jsme v listopadu 89 získali. Děkuju mnohokrát. Já bych to jenom potvrdil, že některé záležitosti, které otevřel Andrej nebo ty, že se k tomu určitě dostaneme, k té proměně médií a eventuálně k tomu reportování do Ruska a podobně. Nyní bych se obrátil na Petra. Mě by zajímalo něco osobnějšího. Petře, když jsi zpíval tu skvělou píseň o mládí a stáří, která se nám všem moc líbila, tak jsme všichni přemýšleli, jak to vlastně máme, my osobně. Tak jak to máš ty? 35 let, dlouhá doba, krátká doba, jak to vnímáš? To je otázka. No, mě hrozně baví být na světě, tak, ale myslím si, že to, k tomu jsem se nerozhodl, že to je asi nějaký, prostě, že to tak mám. Jsou lidi, kteří jsou skeptičtější, ale protože mě baví být naživu, tak mě baví být na světě v jakémkoliv věku. A ten, jako řekněme, vyšší věk má úplně ohromnou výhodu, že máte v sobě ty různé své období a ty různé věky a máte je k dispozici, pokud jim dovolíte těm vnitřním hlasům, řekněme, jako promluvit. Takže mě teda velice baví, že můžu, například když tady se objevilo téma vojenských historek, říkám pro nezasvěcené, že přibývá účastníků toho našeho vojenského dobrodružství v roce 89, už jsme tři tady, včetně pana premiéra, takže... Příští naše debata bude o vojně a vojenských historkách, slibuji. Takže mě skutečně jako těší, že když chci, tak můžu si rok 89 takhle jako vytáhnout a přestěhovat se do něj a samozřejmě paměť zkresluje a tak dále, ale pokud se díváte na ty životní zážitky a události jako na obrazy, pokud je berete spíš jako když koukáte na výtvarný dílo a máte o něm mluvit, než že byste teda se domnívali, že jste 100% pravdiví, tak tohle mě zajímá velice a proto mě teda baví. Chci říct, že mám nějaký věk, je to nějaké číslo, ale zároveň v sobě mám všechny ty menší varianty a možná ještě ty zdraví budoucí. Takže tohle mě jako těší a děkuju teda za velmi zajímavou otázku, Jiří, a jestli můžu ale říct ještě jednu větu teda k médiím v roce 89, protože já jsem přemýšlel o tom, co bych tady řekl, co asi nebude řečeno, tak bych chtěl jenom stručně říct, že jestliže jsem tady trošku za tu hudební branži, tak bych prostě chtěl připomenout, což na první pohled zní možná trošku jako
tak jako lehkovážně, ale chtěl bych připomenout roli hudebního tisku a zejména teda památku zesnulého Jiřího Černého, protože pro ty z vás, kteří to nezažili, tehdy byla doba, kdy hudební periodika jako Melodie a Gramorevy sice neobsahovala nic přímo politického, ale myslím si, že pro velkou spoustu lidí to byla vyloženě jako škola svobodného myšlení a ne, jenom bych to neredukoval jenom na tu kulturní oblast, jo? Že by tehdy ti novináři prostě zajímavě a odvážně psali jenom o nějakých písničkách, ale fakt si myslím, že spoustu z nás učili myslet a kriticky myslet a přemýšlet o hodnotách toho typu, které komunistický režim nenabízel. Takže tím jsem to chtěl trošku jako rozšířit, že abychom nezůstali jenom u těch politických věcí. A poslední poznámka k tomu, že mluvím o hudebních časopisech, ale protože jsem nějakým způsobem byl na ty lidi napojené, když jsme byli na vojně, tak jsem hned běžel do trafiky, když vyšlo nové číslo, abych věděl, co se tam píše, tak vím, že tam od časopisu Melodie, řekněme, vedla přímá cesta k jazzové sekci, od jazzové sekce k undergroundu a od nich potom k ilegálním lidovým novinám, k těm prvním, takovým těm tlustým ročníkům, čili že to byla jako špička lidovce a přitom byla profesionálně zaměřena na oblast hudby a na něco, co jsme se nemohli dozvědět odinut. Děkuju i za tu podstatnou odbočku k těm kulturním, uměleckým, hudebním záležitostem, také se k tomu možná ještě dostaneme, ale nyní abych i využil té příležitosti, že tady máme Andreje Šariho a že se také přihlásil o to, že by nám něco pověděl spíš k té už současnější či aktuální situaci toho vysílání Rádia Svoboda do Ruska. Myslím si, že a Petr odpustí, že to zase posunu zpět do té politiky, ale třeba se k tomu umění a kultuře ještě vrátíme. Ale my máme muzikální pořad, hudební pořad, tak to nás spojuje. Takže u muziky zůstaneme, ale možná se posuňme, Andrej, ještě k nějakým i vzdělávacím třeba pořadům, protože jsme, i když nejsme na půdě Masarykovy univerzity, tak jsme přece jenom pořád v atmosféře Masarykovy univerzity a tak nás zajímají ty záležitosti, které se týkají vzdělání, vzdělávacích pořadů a vzdělávání obecně směřované do Ruska. Děkuji. Většinou to politické vzdělávání, jasně, že situace je taková, že musíme spočítat s tím. Já bych začal s toho, že první my jsme vděční, že už 30 let pracujeme v České republice, protože česká vláda a Česko nám umožnilo tu možnost práce, co je velice důležité. Když jsem dostával před rokem české občanství, protože už nemůžu se vrátit v Rusku, pan Žádný na radnici mi řekl, děkuji vám, že jste tady bojujete za našu společenskou věc. Velice mě to těšilo, on má pravdu, a jasně, že ta situace, která se vyplývá z agresivity Putina, toho Putinova Ruska, zmínila situaci v ruském novinářství vůbec. Vystěhovala ze země víc než 2000 novinářů, tam dovnitř země už žádná nezávislá novinářství neexistovat ani teoreticky nemůže, protože když řekne, že válka je válka, tak už půjdeš za mříže hned. A jsou tam víc než 20 tisíc lidí, kteří jsou za mřížemi za ty 2,5 roku, než když ta probíhla ta válka. A ta ekosystéma ruského nezávislého novinářství nějak konfigurovala největší hub je v Berlíně, tam je asi 30 nebo 40 malých redakčních týmů, ale Česká republika mohla být pyšná z toho, že та найвіші, а я си мислим, що найкваліteніші русська редакція є тарі в Празі. А ми маємо тарі неколік редакцій, неколік тіму, які ділає 724 телевізії, ділає 724 розглас, а працює через всіхні дигітальні медіа, через всіхні просчетки. Займаю я, що асі уж 50 лет маємо один такий культуроложкий програм, який семінує «Пшез бар'єри»,
to je v podstatě název jedné sbírky Borisa Pasternaka. Většina to je kultura, ale teď jsem, když jsem se připravil pro tento večer, jsem přemyslel, že je to v podstatě to, co děláme. Pracujeme přes bariéry, cokoliv Putin snaží udělat, protože všechno je zablokováno. Ruská vláda zablokovala víc než 5000 stránek websajtu. Можна видіти, що існує там ціла легіслатива проти новинажі, яка се іменує закони проти странним або заграничним агентам, яка практично криміналізує ту незалежну новинажину як такову. Маємо ми різні поради, про те, що Тусовбровська редакція працює в Празі через 200 русських вулицях. Новинажі несуть там Толік єном мої сполуобчані з Руска, але такі клуці, гулки з України, з Білоруска, з різних земель, які мовлять руштину. То є такова обровська, велика новинарська колоточ. Маємо ми і сполічні такові програми сполу з Бернем, з часописом «Контексти» ми ділимо уж другий великий проєкт, який є базою на те, аби чеська сполічність ліпше розуміла, що апроч тоді діла Радіо Свободна Європа, Радіо Свобода. Я себе мислю, що ще нас чекає дуже довга цеста. Будемо робити, що можемо, аби ніяк пробувати ті через бар'єри, ті прискочити, а інформувати руську сполічність о том, що це стало, протоже jedna menšina ruské populace je protivalce a ti jsou zamřížemi nebo odešli z zemi. Jedna menšina je pro válku a válče tam z radosti proti těch Ukrajinců, ale většina populace to jsou lidi, které jsou apaticky, čekají, jak to skončí a jak by to pokračovalo dál. Tak musíme pracovat v toj šedivé zóně, aby co nejvíc lidi rozuměli, co se zbývá i як би вратити на ту цесту, яка нам би дала ту аліспон теоретичну можливість крихки свободи ще одну. Дякую. Я бих теж обратив на Йозефа, протоже, коли Андрій мовив о Руську, о тамній ситуації, о руській агресії проти Україні, так ти власне наступив до Českého розгласу Плюс. Teď udělám reklamu, Český rozhlas Plus, já to poslouchám, tak ty jsi tam nastoupil vlastně v 20. roce, nebo tak nějak. To je obrovská, to musela být obrovská změna, a obrovská změna také v souvislosti s tím, co se odehrálo. Takže kdybys nám mohl něco povědět o tom, co se i z hlediska toho rádia změnilo, co tebe jako zaujalo na té změně a eventuálně můžeš i konkrétně konkretizovat to, jaké programy teď děláte i v rámci tedy té situace, která je na Ukrajině. Já jsem poslouchal Andreje Šareho a připomněl jsem si to, co jsme si řekli těsně před začátkem této debaty, že se mnou nabíral ještě v Moskvě rozhovor, když mě vypověděli jako zpravodaj České televize v roce 2010. To byla první připomínka toho, co dělá Rusko tady u nás pod pláštíkem akreditovaných novinářů. Tady byli často lidé, kteří sbírali informace a dělali všechno jiné než novinářskou práci. Recipročně poté na to dopláceli právě čeští novináři akreditovaní v Moskvě. Já jsem byl jedním z nich, takže se nám ten pobyt v Moskvě zkrátil asi o půl roku. Ale zpět k té otázce 2022, já jsem nastoupil až na podzim, co vlastně mně přijde úplně nejpodstatnější a co je zároveň velice potěšitelné je, že se mi zdá, a tam jsem to viděl v roce 2022 naprosto jasně, že když v Česku nastane nějaká kritická situace, povodně pandemie covidu, nebo když vypukne nějaká veliká mezinárodní událost, tak lidé přirozeně, protože Česko je inteligentní společnost, tak hledá kvalitní zdroje. A ten zájem, ten obrovský zájem o kvalitní informace o tom, co se děje na Ukrajině, se prolnul právě i do zpravodajství
Českého rozhlasu, České televize a řady dalších kvalitních médií. Tak to mě vlastně jako utkvělo v paměti úplně nejvíc, že jsem si uvědomil, že to pomyslné rodinné stříbro, ten jakýsi stabilizátor téhle společnosti funguje. A že se to později znova a znova připomnělo teď při nedávných povodních a dalších kritických situacích, jaký nástroj máme a zároveň jak křehký zase může být i vzhledem k tomu, že ho lehce můžeme ztratit. Takže pro mě vlastně tohle všechno je součástí, vybavilo se mi takové heslo, které nesli ti sovětští disidenti 25. srpna 68 na Rudé náměstí, kdy chtěli podpořit Československo za naši a vaši svobodu. Andřej Jagodžinský, který tady krásně popisoval polskou realitu, určitě ví, odkud to heslo pochází a co tím všechno bylo míněno historicky, ale jenom se mi to vybavuje vlastně i v tom, že dneska jsme v situaci, kdy vidíme obrovskou komunitu ruských novinářů, kteří nacházejí zázemí, zaplať pámu, v Praze a v Česku a že je i naše odpovědnost v rámci té křehké a společné svobody možná to heslo obrátit zase zpátky za naši a vaši svobodu a poskytnout jim maximální podporu. Snažíme se nejrůznějšími spolupracemi na tohle navazovat. Já jsem vždycky fascinován, jako vlastně novinářskou elitu v Praze máme a jak si málo si to česká společnost uvědomuje, takže budu velmi rád, když ta spolupráce bude pokračovat. Já jsem tady udělal jednu reklamu, ještě udělám jednu. Josef Pazderka, tuším od října 23, jestli je to tak, připravuje pro stanici Český rozhlas Plus společně s Ondřejem Soukupem podcast Na východ. A odtud je taková drobná podotázka, nebojte se, já vám to vynahradím. Taková drobná podotázka ještě na Josefa. Jaká je zkušenost s tímto podcastem, kterým informujete o situaci v Rusku, o situaci na Ukrajině, i řekněme o východní Evropě, tam mnoho zajímavého. Jaká je zkušenost s poslechem tohoto podcastu, s reakcemi na něj? Překvapivě dobrá. Když jsme ho rozbíhali před rokem, tak já jsem byl trošku nervózní z toho, jestli vlastně bude o to dění na východě, které tak jako logicky je pojené hodně s negativními věcmi, jestli bude o něj zájem. A jsem příjemně překvapen, že ten zájem je opravdu veliký. Myslím, že to je velká zásluha taky mého parťáka Ondřeje Soukupa, kterého Andrej dobře zná, který už se spolupracuje. Já nechci vůbec tady vystupovat jako super odborník, myslím, že spoustu věcí právě čerpáme jak ze své zkušenosti, ale třeba z vysílání Rádia Svoboda a dalších kolegů, takže i v tomhle směru je to vlastně jako velká spolupráce. A připomíná mi to jednu základní věc, už jsme připomněli to, jak ta svobodná novinařina v Rusku vlastně není možná a mně se na tomhle ukazuje taky to podstatné, že pokud chceme skutečně jako vnímat tu současnou realitu, brát ji vážně, potřebujeme opět velice kvalitní informace. A my vlastně o tu možnost toho přímého kontaktu s velice složitou, rozdivočelou, komplikovanou ruskou společností přicházíme. Jo? Možnost pracovat v Rusku je menší a menší. Já jsem odjel v roce 2010, spousta dalších novinářů v průběhu toho desetiletí poté odjela. Dneska vlastně nezávisle, jak už Andrej řekl, pracovat v Rusku je nemožné. A přesto o té zemi potřebujeme kvalitní informace. Ať už se k ní vztahujeme jakkoliv, potřebujeme vědět, co se v ní děje. A to je čím dál složitější. To je vlastně to, kdy spousta lidí, včetně i ruských novinářů, musela odjet. O to cennější jsou jakékoliv informace, které nám do toho, do té složité reality, do psychologie lidí, kteří dneska rozhodují o tom, o životě a smrti řady Ukrajinců, že vlastně máme k dispozici aspoň nějaké informace. A to je pro mě nesmírně cenné. Tak na to se snažíme také v rámci toho podcastu nějak upozornit. Děkuju. Paní Rakušanová, já jsem se vás vlastně chtěl na něco zeptat, takového zase vždycky se chci zeptat nějakého novináře nebo na nějakého člověka, který pracuje v médiích, na to, co vlastně on sám poslouchá, aby získal ty správné, objektivní, nestranné informace, plné důležitých faktů. Já vím co,
jste vysílala a vysíláte, jaká jsou vaše témata, co i píšete do různých médií, ale zajímá mě, co vlastně posloucháte. Pokud jde o objektivitu, tak třeba to konkrétně mě osobně je trochu podezřelé, protože objektivita, já vůbec nevím, jestli se dá mluvit o objektivitě, když už třeba každá věta, kterou formuluju, tak každá věta už podle toho, jak ji stavím, tak je prostě vlastně neobjektivní. Jestli mě rozumíte, v podstatě jde o to, že kam dám důraz, jak ty slova se řadím, tak to s tou objektivitou teda, já osobně si myslím, že to vůbec není jednoduché a že to je zřejmě cíl, jakási meta, ke které se můžeme vztahovat, ale těžko můžeme říkat, že jsme objektivní jako novináři. No a pokud jde o, už vůbec teda, mám problém se slovem vyváženost. Vyváženost v rozhlase, anebo vůbec v médiích, je podle mě taky strašně obtížná, protože to, pokud jde právě o ty veřejnoprávní média, tak tam to sklouzává do takové polohy, že prostě pět minut, jak teda se omlouvám za ten, je to bagatelizuje to v situaci, ale prostě pět minut Hitler, pět minut Žid. Prostě takhle nějak se to dokonce i v českém rozhlase jak si občas objevuje. Tak já doufám, že Hitler ne. Prosím? Hitler ne snad. Ne, to ne, ale jako právě jsem se omluvila za to, že to bude takový prostě příměr, který se běžně používá, když chci vysvětlit, že vyváženost prostě je. A já osobně si myslím podle toho, co znám teda třeba z Německa, že vyváženost se tam bere tak i v těch rozhlasových vysíláních, se to bere prostě tak, že vyváženost se bere jako všeobecnej, jako až teprve, když se ta celá situace, že vyváženost třeba není v tom, že bude vědec mluvit s člověkem, který tvrdí, že Země je placatá. A tohle, že se to dá rozdělit, že prostě otázka je, jak to potom vypadá v tom reálu, v tom celkovém propojení, v tom celkovém outputu toho vysílání. Děkuju, já si myslím, že to je hodně důležité téma, protože se hodně mluví o objektivitě a vyváženosti a faktičnosti a co to vlastně znamená, je opravdu problém a je to podstatné. Petře, já bych se tě neptal asi na vyváženost a objektivitu. Kumštýře je to vždycky asi trochu jinak. Pro Kumštýře podle mě pro básníka může být Země klidně placatá a nic se nestane. Může to být naopak součástí nějaké básně, třeba fyzického básnictví, že je Země placatá. Ale vrátím to teda na tu vážnou notu a ještě k tomu Rusku a ještě k válce na Ukrajině, protože to je něco, co nás jako všechny asi trápí a přemýšlíme o tom a zabýváme se tím také na univerzitě. Tak jsem se tě chtěl zeptat, kde bereš teda ty osobně, ty informace, co tě na tom konfliktu vlastně nejvíc zajímá a odkud získáváš informace pro to, aby tě uspokojovali? No, tak mě to samozřejmě zajímá velmi, mimo jiné, kvůli tomu, že my jsme úplně shodou okolností s kapelou Tisíčáci hráli na Krymu asi tři měsíce před tím Putinovým záborem. Hráli jsme na velkém festivalu v Koktebelu, který sice nebyl politický, ale byl to veliký jakoby eurofestival před těma volbama.
a bylo to krásné a bylo to takový jako napjatý a my jsme tak jako naivně těm ukrajinským pořadatelům a těm kamarádům a těm fanouškům jako jsme říkali, že jako věříme, že to všechno jako dobře dopadne a oni nám všichni říkali, tady nikdy člověk neví. Takže byl to prostě takový z mnoha důvodů příjemný zážitek a pak jsme po pár měsících koukali v televizi na ty tanky, jak tam jezdí, takže jsem měl ještě takovouhle osobní zkušenost s tím, jak my v tom pohodlí středoevropském, jak můžeme se jako mýlit, když jsme optimisti a předpokládáme, že věci dopadají dobře. A ještě bych teda rád řekl, to odpovím stručně, nebo můžu odpovědět hned, informace prostě získávám z mainstreamových médií a moc se do toho nenořím, protože ty věci se rychle vyvíjejí a snažím se číst headliny a pokud možno někdy jako perexy, ale nenořit se moc do věcí, které se můžou změnit a které se můžou relativizovat nějakými dalšími zprávami. Ale chtěl jsem prosím ještě říct to, že já jsem vlastně těsně před tou válkou, to bylo zase na podzim v Pražském divadle na Zábradlí, v rámci měsíce autorského čtení jsem dostal jakože za úkol tady od Větrných mlýnů moderovat debatu s běloruskými básníky. A to pozvání mě jako překvapilo, ale jistě se to nedalo jako odmítnout a to téma bylo trošku takhle vlastně laděné jako dnes večer, to znamená, že já jsem tam byl jako někdo, kdo pamatuje tu revoluci a prostě ty časy hrozné. A ti Bělorusové byli senzační a bylo to moc zajímavé z mnoha různých důvodů, ale nejzajímavější pro mě na tom bylo to, že vy, znovu říkám, bylo to před válkou na Ukrajině, takže se to týkalo těch běloruských areálí a tak dále. A ti lidi byli zajímaví, přátelští, inteligentní, seděli jsme prvně jako v baru, pak jsme šli na pódium a tak dále. Ale chci říct, že mě až tak po půl hodině toho společného večera to začalo docházet. Chci říct, že my můžeme mít x informací a tak dále, ale vcítit se do toho, do role člověka, který se vrátí do své rodné země a může jít rovnou jako do vězení, to nám jako trvá. Počítejte prosím s tím, že tu na informací vám ještě nezaručí tady tohle vcítění a nemyslím to nějak jako poeticky, ale myslím to prostě tak, že mě po té půl hodině najednou začalo docházet, že tohle znám, že ten pocit toho tlaku a té tísně a tady tohohle, že je něco, v čem my jsme vyrůstali a měli jsme to ohromné štěstí, historici se přou, čím to vlastně bylo způsobeno, ale měli jsme oproti Bělorusům to ohromné štěstí, že to jako pominulo. A mně to došlo po té půl hodině a po tři čtvrtě hodině mě začalo docházet, že my jsme klidně mohli být v té jejich situaci a tak dále. A když ta jedna z těch básní řek tam přednášela takový drsný, srdcerivný jako verše z vězení, tak já jsem si říkal, jo, to je takový ten romantismus a tak dále, než mi došlo, že to je pravda, že to je prostě, že nejsme připraveni na to, aby někdo nám řekl básničku, která se odehrává ve vězení a aby my jsme si mysleli, že to není licence a metafora, tak to je díky, to, díky moc. Říct. Díky moc. Já se jako moderátor dostávám do výborné situace, protože aniž bych musel klást další otázky, tak už se mě mý hosté hlásí, že by rádi něco řekli. Takže Andrej, prosím. Děkuji. Já bych se navázal na to, co řekla paní Rakošanová a Petře právě teď, protože když jsem přijel před 630 let do Brna, abych srovnal Škodu a Žigulík, novinářstvo bylo organizováno velice v našich zemích velice jednoduché. Novinář byl jak pan Bůh, který seděl někde na kopce a vysvětloval pro každého, jak bych vnímali život. Teď to změnilo, a to není pro válku, to vůbec pro ty globální tendence, protože informační proudy teď jsou vodorovné, nejsou vertikální. To znamená, že jak já to všimám, protože také to je takové profesionální umění, abych správně vybírat z těch informačních proudů, co je lež a co je pravda. Про новинаржи, які з тим працює професіонально, то є часть праці. Про генеральний публікум, то є віць, яка, коли я хапу, доцела обтіжна,
a to znamená, že nikdo ničemu vůbec nevěří. A proto ruská propaganda je tolik efektivna, proto, co se dělá, řekněme, pan Trump, tak je efektivně, protože když ta nedůvěra k médiám, a ona je, jasné, že to dá vysvětlovat, protože je ty falsifikované zprávy, oni jsou pořád vůbec vždycky a každodenně, a jak ten problém vyřešit, a jak každý je médium sám pro sebe. Když otevřím dneska kanál na Telegramu nebo v YouTube, budu jak novinářská redakce. Technické rozdíly mezi podcastem Josefa a moje práce už vůbec se nevidí. To záleží jenom na tom, jak to bude pokračovat. Tak ten problém výběru správné volby informace je velice důležitý a ten otevírá tu velkou diskusi v profesi, co a jak bude vyvíjet dál. Děkuju. Andrej tady poukázal na hrozně důležitou věc, že se média, a to je moje další téma pro vás všechny, že se média obrovským způsobem proměňují, aspoň z mého pohledu, já už jsem starší pán, jsem zvyklý na ty staré formy a ještě starší formy mediální a já mám nejradši časopisy a noviny, ale uvědomuji si, že nejenom mladší kolegové, ale především naši studenti jsou na tom úplně jinak. A Andrej poukázal opravdu na důležitou věc jako změnu, já tomu říkám změnu z toho hierarchického principu na nějakou tu síťovou, řekněme, na změnu, kdy každý může být svým nakladatelem a vydavatelem a vydávat si svá média. K tomu jistě patří i celá ta problematika té veřejné služby a tak dál. Paní Rakušanová, vnímáte to také tak ostře, tu změnu toho média, tu proměnu toho mediálního světa? No, vnímám ji minimálně od té doby, co existují sociální sítě a osobně já teda osobně nemám žádný, nejsem na sociálních sítích nikde, jenom tam občas nakouknu na Twitter, nyní X, ale ne, že bych někde já měla svůj portrét nebo něco takového. A to dělám vlastně ze zásady, protože když někdy před takovými těmi 20 lety, když to všechno začínalo s tím internetem pořádně a když se to jako začalo, a to ještě byly blogy a takovéhle věci, tak v té době jsem pracovala pro regionální noviny a měla jsem vždycky v sobotu tam prostě takový sloupek a byla pod tím diskuse. A pokud šlo o mě, tak vždycky tu diskusi nestačili naši ajťáci mazat, protože to byl jeden příšerný, urážející jako věta za druhou. A bylo to něco tak vulgárního a tak nesmyslného, že já jsem opravdu, ale já jsem zjistila, že z toho mám problém, že vlastně já si to beru k srdci. A takže oni to potom nakonec udělali tak, že prostě tu diskusi vůbec zrušili, že po mém článku se tam už pak nesmělo diskutovat. Bylo to prostě bylo to mimo. A také, aby vás to neníčilo. Prosím? Také, aby vás to neníčilo. No, ale to snad, ale ono šlo hlavně o to, že tam byly samý vulgarizmy a ty noviny neměly to, jako nechtěli to tolerovat, takže ono to nebylo spíš jako, že by to udělali kvůli mně, ale udělali to kvůli tomu, co se tam psalo. A já jsem si uvědomila, že to prostě je úplně mimo realitu a od té doby si myslím své o sociálních sítích a myslím si, že to může člověka i zničit. A že se vůbec nedivím, že mezi mládeží, když pořád na to koukají a když
prostě jejich hlavní večerní nebo celodenní program je TikTok a podobně. Že prostě máme problém s jejich fyzickým, psychickým stavem. Takže asi takhle. Josef, ty to chtěl nějak doplnit? Já bych to možná doplnil trochu pozitivněji. Já úplně obavy o mladou generaci nemám. Chtěl jsem připomenout a tím vzdát hold brněnské žurnalistice, protože zejména Faktuálně jsme měli spoustu mladých studentů na stáži Faktuálně a tu výbavu a ten přehled, který mladí studenti žurnalistiky z Brna si přiváželi do té redakce, ten byl jako naprosto famózní a moc rád jsem s nimi spolupracoval a do dneška spolupracuji. A stejně tak jako na Českém rozhlase Plus v rámci nějakých mladých dokumentů. Žurnalistika prochází obrovskou změnou, zejména z hlediska technologického, systém toho, jakým způsobem konzumujeme zprávy, se dramaticky mění, sociální sítě tady byly zmíněny, ale už jenom ten mobil, který máme před sebou, najednou znamená, že jako odchod papírových médií, složitou transformaci do elektronického předplatitelského systému, další agregátory, které vlastně vysávají z těch tradičních vydavatelských domů obrovské peníze a tím je dostávají do úzkých, další a další věci, že vůbec vlastně ta Netflixová podoba konzumace věcí, nečekáme na zprávy, které začínají v 7 večer, ale dokážeme si to volit sami a tak dále a tak dále. Ale já vždycky z té své zkušenosti, která tady byla krátce připomenuta, vlastně jako říkám, já jsem měl možnost strávit poměrně hodně času v zahraničí, když to tak počítám, tak za tu svobodnou dobu asi 12 let, i u našich nejbližších sousedů. A v roce 2015 jsem byl v Polsku svědkem toho, jak strašně jednoduché je zničit veřejnoprávní média, zaútočit na ně, převzít je a vlastně udělat z nich vládní hlásnou troubu. A byla to jako skutečně strašně jako osobní zkušenost toho, jak lehké to je, a jak vlastně nemožné je poté vzkřísit tu autoritu těch médií. A kdykoliv se vracím zpátky sem, tak se snažím lidem připomínat vlastně na tu pozitivnější notu to, že Česko má zaplať pánbu pořád velmi kvalitní média. A tím nemluvím jenom o veřejnoprávních, mluvím o celé té mediální krajině, že tady je vlastně inteligentní publikum, že lidé mají zaplať pánbu i díky studiu žurnalistiky, ale obecnému povědomí vlastně vysoké nároky a že to je vlastně asi součást pro mě úplně nejvíc, protože profesně jsem k tomu nejvíc vlastně vázán té debaty o té křehké svobodě. Jo. Jestli jsme schopni si tohle, co považuji a jako myslím si opravdu, že ve středoevropském prostoru ten český mediální trh je nejkvalitnější, že je nejstabilnější a strašně bych rád, aby to tak bylo i do budoucna. A strašně bych rád o tom debatoval, ten duální systém, kdy soukromá média zastávají nezastupitelnou roli, rozvíjejí věci, že jsou tady subjekty jako Svobodka a další, a že vedle toho, to, co už bylo zmíněno, že ta veřejnoprávní média hrají nějakou roli toho sklidňovače, propojovače té veřejné debaty, že bych hrozně rád, aby jsme to zachovali i do budoucna, protože to je jako obrovsky cenná věc, která se projevuje na atmosféře ve společnosti, na schopnosti debatovat. Andrej tady zmínil tu ruskou propagandu. Jejím cílem není přesvědčit vás o vaší pravdě, ale vzbudit té společnosti dojem, že neexistuje pravda, že fakta se nedají zjistit. A to je to nejcennější, co máme. My jsme to nestratili a prosím, nestraťme to. Vy jste si možná všimli, že my jsme si teď tak nahrávali s Josefem, já jsem mu ocenil jeho podcast Na východ, on ocenil naši fakultu sociálních studií, žurnalistiku, ale já vás ubezpečuji, že to nemáme domluvené, jo? To je jenom naše dlouholetá takhle spolupráce. Já jsem se, dám samozřejmě prostor Petrovi, který se hlásil. Já jsem se ho vlastně teď chtěl na něco zeptat, protože abych to vrátil trochu i k té kultuře a k tomu kumštu, tak mě napadlo, že ty jsi jako hudebník a
a básník a člověk, který se zabývá uměním a kulturou, vlastně taky v takové obtížné situaci, protože musíš také nejenom něco představovat, něco prezentovat, ale také to dávat do těch médií a stojíš o tu spolupráci s médií. Tak jaká je v tomhle ta tvoje zkušenost? No tak, co na to říct? Já mimo jiné dělám takový dlouholetý experiment, který třeba někoho z vás může zajímat, že jsem ani vteřinu svého života nestrávil na sockách a vůbec mě to nevadí a nic zlého mě to neudělalo a navíc teda mám ještě ten předpotopní telefon, který mu už, teď je první sezóna, kdy mému předpotopnímu telefonu už se lidé nesmějí, ale chodí ho obdivovat. A rozhodně samozřejmě říkám to jako s humorem, protože o těch mých počinech si lidi řeknou s použitím sociálních sítí a tak dále. Vůbec nejen, že tím nepohrdám, ale naopak to obdivuju, akorát, že to je služba, která nabízí něco, co já nepotřebuju. A tak jenom pro zajímavost říkám, že to jako jde a že v tom experimentu budu ještě pokračovat dál. Tak třeba za 10 let se tady uvidíme, jestli ještě ten pravěký telefon teda budu mít a ještě nebudu na sociálních sítích, tak třeba se ukáže, že to není zas tak hrozně jako nutné, jak si mnoho lidí myslí. Já jsem se ale hlásil kvůli tomu, že téma vzdělávání a médií mě teďka zajímá velice z důvodu, který asi tady nikdo zmiňovat nebude. A sice z hlediska mediální výchovy a kreativní, bych řekl, jako mediální nebo audiovizuální výchovy malých dětí. Protože jeden úhel pohledu je to, o čem se bavíme teďka tady. To znamená my tady, kteří pamatujeme, jak to bylo dřív a jsme svědky toho, jak se média mění, tak to nějak komentujeme a hledáme nějaká řešení, dejme tomu, jako aktuální situace. Ale představme si, že ty děti, kterým je teďka prostě 6, 7, 8 a tak dále let, chci říct, jako ty děti, které už jsou kreativní, kterým to pálí a které to všechno tady převezmou záhy, tak to jsou homo sapiens, kteří už nebudou pamatovat, že by to mohlo být nějak jinak, narodí se, budou vyrůstat v době, kdy AI bude úplně samozřejmostí, kdy všechny ty změny, kterými jenom tušíme, už jako tady budou. A mně se zdá z pedagogického hlediska, že ta mediální výchova a tak dále, že je možná úplně klíčová, ale neříkám to abstraktně, říkám to, protože úplně oproti svým životním plánům, teď v posledních letech dělám spoustu workshopů pro děti, dělám dílny fyzického básnictví pro různé dramaťáky a základní umělecké školy. A v poslední době potkávám lidi, kteří dělají úplně senzační práci s dětmi v oblasti mediální výchovy, ale dokonce jeden skvělý pražský dramaťák dělá studentskou nebo dětskou televizi a takovéhle věci. Audiovizuální výchova, různé projekty, nejenom v Praze. Čili aniž bych zacházel do podrobností, chci říct, že tohle si myslím, že stojí za pozornost, protože v téhle oblasti jsou fakt jako spousty nápadů a věcí, které nejenže vychovávají děti ke kritickému myšlení, to je úplně jako standard, ale zároveň jim sdělují, podle mě to nejpodstatnější, a sice, že to sdělování audiovizuální, že může být tvůrčí, že to rozdělení na toho příjemce a na toho majitele nějaké pravdy jistě funguje a může být jako pracovně velmi užitečné, ale že jenom je jednou z mnoha variant, takže jsem chtěl upozornit na to, že oblast tady tohohle typu vzdělávání, že si myslím, že má velkou budoucnost a že naopak bez něj se asi nějak jako dál nepohneme, protože ta doba, která přichází, tak bude taková, jakou si ještě nedokážeme představit. Děkuju Petrovi. Ono je to důležité, co říkal, protože mě u toho napadla poslední otázka našim diskutujícím, ale ještě jsem chtěl podotknout, že jestli Petr teda vydrží s tím svým telefonem ještě tak 10 let, tak ho budeme moci nejen všichni obdivovat, ale že ho třeba bude moci výhodně zpeněžit a koupit si třeba kytaru nebo něco takového. No a nedá se hacknout. A když mluvil o tom, co
co právě dělá, co považuje za důležité, a je to ta oblast vzdělávání, což mě samozřejmě zvláště těší, tak jsem se chtěl zeptat na závěr všech našich hostů, co teď považují za nejaktuálnější svou činnost, za nejdůležitější svou činnost právě v tom, co dělají v té své práci, vy v Praze, v tom rádiu, eventuálně vy, co ještě píšete a děláte, co považujete teď za opravdu podstatné? No, pro mě ta odpověď je očividná. Jasně, že musíme dávat co nejvíc. Chtěl bych, abych to byl jiná odpověď, ale nemám jinou. V podstatě dávat ruskému společenství co nejvíc balansované faktické informace, aby mohli udělat správně rozhodnutí o budoucnosti své země a o budoucnosti Ukrajiny, aby skončila válka. Novinářství nemůže to udělat všechno, ale může dopomohnout tomu, aby to se stalo, a doufám, že ta práce není zbytečná, je velice důležitá a dá za to žít. Já jenom doufám, že lidi mají, že je většina lidí má rozum. To je všechno, co k tomu můžu říct. Tak to je taková optimistická představa. Jsem na řadě. Já taky doufám, že většina lidí má rozum. Svoboda je moje životní téma, ale nemyslím to nějak velmi složitě, právě naopak. Takže já mám radost z toho, že jestliže to, co dělám, ať už teda jako na pódiu, anebo pedagogicky, tak jestliže má dobrý ohlas, tak samozřejmě z toho se raduju. Z principu, kdo by se neradoval, ale když někdo řekne, že ho inspiruju, tak to mám radost úplně jako největší, protože ta moje message, takhle jsem to nahlas ještě nikdo jako neříkal, ale je ta, že když se řekne svoboda, tak většinou si myslíme, že je to něco, co se velmi těžko, složitě nachází za pomocí různých nástrojů a cestování a známostí a peněz nebo zážitku. Takže já chci říct, že ano, dobře, OK, ale taky to může být docela jednoduché, protože stačí jenom trošku změnit způsob myšlení a zjistíte, že člověk sám, ruce, nohy, hlava, hlas, stačí. Já navážu na to, co bylo řečeno, i já věřím, že lidé mají rozum v hrsti, a pro mě osobně teď největší výzvou je skutečně ta nejčerstvější debata o veřejnoprávních médií, protože občas mám pocit, že někteří lidé nemají zdravý rozum a vedou tu debatu úplně s cestným směrem, tak bych si hrozně přál, aby jsme i skrze tuhle debatu tu křehkou svobodu a to poselství toho listopadu udrželi a aby jsme mu možná dali i nějaký fundament, na základě kterého může fungovat, nehledě na to, jakou politickou garnituru tady zrovna budeme mít. Týká se to jak financování, tak i nějakého rámce. Aby tahle společnost to nebrala jako samozřejmost, ale jako nějakou nutnost pro své fungování, a taky možná, abychom my, novináři, byli schopni vlastně zdůvodnit, proč je to tak důležité, vysvětlit to, byť z pozice novináře je vždycky trošku ošemetné mluvit o své práci a proč je důležitá, ale asi trošku nezbývá, než připomenout, jak podstatné to je a jak výrazně se to může na stavu té společnosti projevit. Děkuju mockrát za to poslední slovo. Vám všem, dámy a pánové, Ludmila Rakušanová, Andrej Šáry Josef Pazderka a mohutně tleskající Petr Váša. Dámy a pánové, moc vám děkuju, že jste přišli, že jste byli účastníky této debaty. Především děkuji našim hostům.
Teď vyhlašuji krátkou technickou přestávku. Bude následovat ještě koncert. Zůstaňte s námi. Chviličku se občerstvěte, dejte si nějaký drink, protože to, co přijde, to bude smršť.